Ráko, ráko, co je, chceš na tě poštá? Je, to je od Cermatu. Tak to bude výstavky. Jsou tam, jo! Přijde to jsem barvy z matiky. A víš proč? Víš proč? Protože se učil z těchhle videí. Jo, jsou tam prázdniny, to bude super, jo. Tak, a jdu poslouchat písničky.